jsou Blaničky, úžasný koně, Lekr a Šejla. Jsem ráda, že jsem vám to mohla ukázat, protože Blanka má ty koně neuvěřitelně krásně vychovaný. Blanka je pro mě velkou inspirací v tom, co se dá s koňma dělat a hodně mě posouvá v tom, co je možný s koňma. Takže se s váma loučíme, mějte se krásně, budeme se těšit u dalšího videa. Jinak máme i stránku Petr Jaru, jsme na Facebooku, na YouTube, na Instagramu, budeme rádi za odběr a like. A zase se můžete těšit na další video. Takže Petr Jaru, ahoj!